Dobrý večer. Jestli chcete vidět a slyšet to, co budu teď chvilku říkat, tak vás poprosím ještě, abyste šli maličko sem. A chcete ve své reklamě mít skladbu, která bude zkomponovaná jenom pro vás, tak vám ji slušíme. There's no one left to question you. There's no one left to question you. There's no one.